Dobrý. Padají tady mrakodrapy. Oh, dobrý. Kontrolní stanoviště, takže můžu zabít. Tak pojďte, kluci. Nebo co? Nebo ne? Pojď sem. Teď teda nevím. Ježiši. Aha, takže ne. Tak nemůžu. To je asi dobrý nápad teda vypadnout tím pádem. A sehnat nějaké náboje. Možná jsou tady? A tak teď možná. A teď to vlastně začne asi. Nic. C4. Trošku zbytečné, bych řekl. Dobím všechno. Helej. A nejde už. Takže teď mám zabít? Tohle bylo? To, jaký to měl smysl? Uložit to nejde. Sem se nedá dostat, takže... Co jako? A mám jít sem? Oh. Já vždycky nevím, co se mohl dívat. Tak pojď. No sakra. A co bylo? Budu mi naproti asi. Tak pojď. Až ty jsi. Jo. Pohyb. Děláme z toho multiplayerovou střílečky. No ty vole, to nejde. Shit. Péčko. Ne, ceď. Svině, jak mě vidíš. Tak jo, teda. Nestraš mě. Aha, to je možná dobré místo na zastřelovačku, pojď. Tam je. Hajzle? Protože potřebují víc než jeden zásah. Já nevím, kde mají hlavu. Co těžko určuje. Asi na ramenou, ale kdo ví. Pojď. Ještě. Jsem měl naučit i klávesy pro rychlé změnění, nebo rychlé vybrání zbraní, které potřebuju. Asi. Tak pojď. Ne, ne, tohle. Oh shit. Ty vole. Já nevím, co to funguje. No, skvělý. Ježišmarja, co to je? A odkud jsi vylezl? Svině. Ty vole. Ježišmarja, co to je? Tohle asi... Aha, já mám vlastně tohle. To je nápad. Co sakra tahám už kdo ví jak dlouho. Pojď sem. Nefungovalo? Tak co, dobrý? Shit. No tak. Dobrý? Oh, jo. Sakra, z toho mi mohlo být dost. Pojď, pojď. Tak kolik, kolik? 500, jo, jo, jo. Jenom čas to využít. A chceme co teda? V, nejdřív. A teď... Stopař? Nebo... Vylepšení zbroje už máme? Nano, no, to ne. Co je tohle? No je na nic, co? Stopař... Zvýrazňuje trasy nepřátel? Co to blbos? Je na nic. Vyšší rychlost šplhání a nižší spotřeba při sprintu. Co to sakra? Kontrola těla během co? Tak jo, tohle. Asi. No jo.
se něco to neuložilo, takže. No, takže tohle jsem si pamatoval. Tady ty obrňance. No nic moc teda. Jako, nic moc pocit. Je vidět. A jich bude se krásně dost ještě. Tak jo, jdou pryč. A rychle. A rychle. Padej pryč. Ah, dobrý. Co se povedlo, kuponě? I'm afraid there's some bad news, son. The DOD planned to bomb out the Rawson flood barrier and drown the Lower City in an attempt to wipe out the Ceph. In all probability, this insanity is gonna go ahead, despite my protests. And I don't want you underground when it does. You must get to the heart of the alien structure with all speed, Alcatraz, and then exit. We don't have much time. Tak jo, takže nemůžu se okoupat teda v bazénu podzemním, jdeme zničit citadelu. Gravity gun nemáme sice, ale to možná se bereme ještě po cestě. Při střetu s mimozemšťany ostřelujete napřed obrané pláty, pod kterými jsou co? Jak mám vědět, kde jsou? I hesitate to use cheap earth fauna analogies. God knows I'm going to start sounding like Nathan Gould if I do. But what we're dealing with here probably answers to the equivalent of an insect hive. Mm. The level of alien infestation in these tunnels is likely to be high. Ah, sakra. Find Reeves and his men. To sakra je zas. I lost contact when they entered the subway system. But watch yourself, son. I want you out of there in one piece. Aw. Jo, to by milé. No, možná protože mám ten jeho extra oblek. Oh, dobrý. Jinak by mu to asi bylo jedno. A hammer. To nějaká lepší pistole, nechcem. Ne, že bych nech... A možná to jako rychlejší, nebo co, co s tím. Počka. Tak jo, pojďte si. To se bude hodit. Hajzle, stůj! Svině? Hm? Haj! Ozem! Prdeli! Tak. Tady je mrtvej a nic nemáš, že ne? Ne. Takže to je cep, a co je tohle? Ale jsme byli sakra. No. Nic. Takže to je kombinace nano... Ne. Nanovize je kombinace termovize a... Termovize jsou ty barevné a ten zbytek je asi... Noční vize, nebo co, jo. Co zajímavé. Prostě taková umělou inteligencí vylepšená vize. Pro koho se mi to chce nabídnout, jak vidím. Ale já si teda moc nejsem jistý. Já bych možná se nechal to, co mám, co se zdálo, že funguje. Počkat. Mě zajímá, jestli jsou zvýrazněné i ty sběratelské předměty. Asi ne. Já myslím, že ne. To vlastně jsme už byli jednou v takovém místě. Dobře. My jsme v metru. A takže to je ten problém. Tak jo. Aktivujte. Teď jsem ho měl. Sakra, a všecko mi to vybíjí? Dělej. Kam to jdem? Tak jdeme rychle, to je úplně jedno. Aha, to si mě... Tohle si taky pamatuju. Teda... možná se to viděl i v nějaké jiné hře. Tady by mě nemuseli vidět aj. Aha. No, nestřílí na mě aspoň. Ne, tohle ne. Oh. No, co je tohle? Skar na dálku? Nepotřebujem. Nějaký voják? Je tam něco? Hm. Asi jo. Tak pojď.
chobotničky, to jsou. Kombinace nanovize a klouku asi bude ubíhat extra rychle. Oh. Ty vole. Shit. Hajzle, já tě nevidím. Svině. Oni nejsou vidět, že ne? Na tom. Celá chyba. Asi je na čase se plazit. Skar na dálku? A asi ne. Kde? Takže se můžeme zase, co je? Pěšák, co? Další, co? Aha, to jsou mimozemšťané, dobře. Mně nic neříká. Asi pokračujeme. Budeme se plazit. Asi. Ježišmarja. Jseš nějaké lepší? To bych možná mohl zrekvidovat. Kde to je? Tady. To možná, na ně možná jde použít i útok, ten tichý útok, možná. Tady je Ratmanův úklid, a tohle je co? DSG, to je novinka nějaká? Je to lepší? Horší poškození, ne, nechcem. Možná, a sakra, to asi, nebyl boss. Počkáš. S tímhle to. Přesnost lepší, horší kadence. A dobrý, ještě máme dost nábojů. Oni fakt nejsou vidět na té mapě. No skvělý. Ježíši. Já nevím, kde je to uložený. Shit. Tak pojď. Má jeden jediné možnost. Nemůžu mě obejít asi. Svině. Tak. Dobrý. Musím to systematicky. Než to tady zase se zaplaví, nebo co? Nic. Já nevím, co mám sakra vybrat. Takže zase hora asi. Proč nejsou vidět? A já vlastně můžu použít tohle. To je lepší možnost. Ou, já jsem se odkloukoval. Svině. Sakra. To je složité poněkud na mě. Tak pojď. Kde seš? Tak. Asi půjdu vrchem fakt. Ale sakra, to upívá rychle. Prdele. Ne, ne. Tady mám sakra tolik možností. Vylepšit. Bčko je úplně na nic. Tak jdeme se plazit. Poslepu. Hrozný. No. Nelze unést víc. Tady není kdo. Proč je vidět? Hrozný. Takže. No počkat. Ne. Co to jsou fakr... Tam jsou. Ne, ne, ne. Ježišmarja, to je krám. Ne, vypni to. Tak jo. Jdeme to dělat takhle. V. Takhle. A další, ne?
se tam stekají. Ok. Dobrý. Jaký podezřelý. Sakr. Teď. Dělej. Zajímavé, jak dlouho to trvá, než se to zmizí. Ty krámy. Nano, ne. Sakr. Katalyzátory. Ok. Hop. A ještě jeden. A tam je to je blízko, to je blízko. Tady je. Myslím, že to je udělané tak, aby to šlo všecko vylepšit. Když možná kdyby se člověk opravdu by jenom plížil, tak by to vlastně nešlo. Celou dobu. To je ono. Rychle. Patrně. Aha. Dobrý. Tady asi nebudu po mezemšťaní. Super kop. The U.S. Marine Corps does not have shareholders. The U.S. Marine Corps does not have a board of directors or a profit motive. The U.S. Marine Corps is staffed by men and women who have sworn to defend this country. And that means you, people, against all enemies, foreign or domestic. And that most certainly includes recent arrivals from outer fucking space. No, takže změnil názor na vojáky. Už je asi podporuje. Sakra, kde je ta hudba, hajzle? Proč tady čekám na to? Co je tady? A, to je to, blbo, smala. Že jo? Co je? Ty nebudeš strašit. Už nejsou moc muži. Well, never mind. Casualties of war, I suppose. We all make sacrifices. Ty nejmoc, see if you can find their scanning key. Might give us a little advance warning on what we're heading into here. Trošku přeháníš, Alcatrazi. To uložené vlastně také. Nebe. Reakce vypadnou z těch pitomých meter furt. Všecko je sakra blbě vidět. Aspoň to nebude velké video, divánem. Moc je. Co děje? To je ta voda? Možná bych mohl zvýraznit ty jejich pochody nebo co? Krajtek. Velmi známý krajtek, jak vidím, v tomhle světě. Mě zajímalo, jestli vytvořili i tady. Existuje Crytek hra. Stra. Crysis. Mitchell Reeves. Co? Aside from Tara Strickland, he was the best I had. Tohle? From the look of the feed I'm getting from you, the spore loop is running near dormant levels. Destroy the spore conduit. Mm-hmm. Access the spore silo.
Co to je? Něco jiného. To co to vyhodně, počkat. Podívám se, co to je, to je zajímavý. Co to sakra je? Huh? Co to je? No doufám, že když si tohle vezmu. Co je? Můžete mi říct, počkat, já jsem podívat, co to umí. Má to lepší, ukaž to znovu. Kam jsi to hodil? Má to lepší kadenci, pohyblivost a poškození, hodně lepší, tak jo, si necháme. A zase, že to má víc a jiný nábojů. Jsi teda neviděl ještě? Pojď se. Kam tu jdem teda? Pojď se. Nevím, jestli to nějaký... Nemyslím, že tady jsou nějaké zbraně, které by neměly být v normální hře. Nějaké bonusové. Já mám tady nějakou maximum edici, ale to se, myslím, počítá jenom pro multiplayer. Nějaké vylepšení. No, počkat. Aha, tak to bude asi tady jeho zbraň. Nebo co? Pojď se. Pojď, prdele. Tak jde pryč. Musím otestovat, to bude určitě krám na nic. Nic. A tohle? A ježišmarja, to bude nějaká blbost. Zničit sporový systém potrubí. To určitě přiláká hromadu lidí. Nepřátel. Ježišce. Co? A ukáž. To bude extra. Už to začalo? Dobrý. Ulož to hlavně. Excellent. Now, we need to get you inside the central structure. Looking at the schematics Reeves and his team managed to transmit, I'd suggest you try to blast loose one of the spoke seals and use the resulting rupture to effect entry. Co? Look for any weakness in the structure. Čeho, sakra? Počkat. Psak. Takhle, ukaž. Zničit sporový systém potrubí. Nemáme žádné nic, suvenýry. Zničit. Vždycky, to je jedno. Jdeme dál. Jsme otestovat tohle zbraň aspoň. A zdá se, že to není zbraň lids. Měla by to být lidská zbraň, co to sakra je? No, jsou na tom lidské nápisy, takže to asi bude lidská zbraň. A nejde dobít. Dobrý. A ukaž. A my jsme se dostali ven, jo? Magnificent, isn't it? Like some vast coral ecology. Can we even doubt that these creatures evolved in an ocean? Huh? Co? Oni jsou z oceánu? Takže jsou to pozemštění? Tak jo, proč ne? Hej. Takže jsme se dozvěděli, že jsou... To vlastně dává smysl. Takže oni jsou pozemštění, byli schovaní celou dobu v oceánu. Asi mohlo dávat smysl trošku. Tak jo, jdeme to otestovat asi. Ne? Tak jo. Pojď sem. A nemusím... Tady jsou nějak... Aha, takže budeme muset vypínat víc věcí. Takže... A mít po... Ne, ale... Tak jo. Půjdeme po tom chapadlu. Ať je to akční. Sakra, to budu vidět. Ty vole, co to dělá? To vůbec nevím, co to funguje. Hop, klečko. Asi to fungovalo. Trochu. Tak pojď. Skok sem. Rychle, nezdržuje mě. Dobrý. Akorát teda nevidím
Žádné projektily a tak? A ok, jo. To nám dlouho nevydrží, jestli. Možná jsem to měl šetřit. Uh-oh. Ty vole, co to je? Ty vole! Shit. Ježišmarja, pryč. Tak ne, to ne. To co jsem? Kde to je? O, ještě to, dobrý, ještě to máme. To raději nebudu riskovat, jakože... To je moje jediná zbraň tamto už potom, se mi zdá. Ježíš, o nich je víc tady. Oh. Teď... Fuck you. Se vybuchnu sám sebe. Uh-oh. Hajzle. No, teď uvidíme, kde jsme teda. Dobrý. Tak nic. Myslím, že to uděláme. No, takže začátek zrychlíme. Já mám nanovistu. Já mám nanovistu. Ty vole. Vestičku má. Tak jo, budeme to dělat takhle. To je vlastně dobrý nápad. To je mnohem lepší nápad. Oh shit. Ty vole. Tak jo, no ty vole. Nevím, kolik jich ještě bude. Asi dost. Pojď. Tak. A teď ještě od toho malýho, velkýho. Nebude mu křivdit. A můžeme tam na něho zútočit odsaď vlastně. Jo jo. Prdele. Oh, oh. No nic. Dám asi pro katalyzátory nejdřív. Tam je. Pojď sem. Shit. Tak jo, asi bych se měl krýt. Teď. Tak. To je jeden zásah. Up. Kde seš? A tam je. Tak. A ještě ne. Hm? Dobrý? Dobrý. A jo. A počkat, hlavně se nezabít teď. Prdele, jak se tam rychle dostat? Shit. Než to zmizí. Tak pojď. Kde to bylo? Tam. Tak jo. Tady, tady. Dobrý. Fuh. Akorát to teda není uložené, ale dobře. Tak jdem. Rychle. Hop. Hlavně se tím nezabíjí. That seems to be working. Good. But you'll need to repeat the procedure with the other spokes. That should bring the whole system up to full pressure. Ještě jsme ani nepoužili tohle zbraně. Moc. Možná by to šlo i na toho velkýho. Vidíme. Hlavně uložit. Tak jeď. Dobrý, no sakra. Ha. Že bych... Mám pokračovat?
A jo, ještě chvilu. Oh. To už máme, že jo? Nemusíme měnit DSG za DSG. Můžeme to rovnou použít. Tak jo. Prdem. Tak. To nefunguje, že ne? Ježíš, to jde jak nedaleko. A my jdeme tamhle, tak jo. Hop. No tak, dobít. Dobrý. Dáme si tu speciální zbraň. A jdeme tam. A rovnou tam. Když je možný, že každou z těch karabin bude krýt ten velký. Že jo? Se nadivil. A dobrý. Sakra, to nedá nic. Potřeba možná nějakou línu zbraň a po co je? Ježíš. Ok. Zahodte. Kdo by řekl, že zrovna ostřelovačka bude tak efektivní proti mimozemšťanům? To asi nečekali. Jsme rovnou použít na ně luk a šípy možná. By taky mohlo fungovat. Dobrý. Shit, shit. Patrně. Sem. Oh shit. Ty vole. Chyba. No prdele. Oh, oh, oh. No skvělý, to jsem chtěl. Přesně to jsem chtěl. Svině. Hajzle. Shit. No nic teda. To jsme nedomysleli. A co teď? Teď nemám náboje, že ne? Nemám náboje do toho pitomého krámu. Dobr. Raketometu. Ale máme ještě tohle pořád. Tohle čas nemám rád už teď. Hm, se budeme muset použít. Co je? Hm. Ty C4 nebo se proplazit pryč? A neřešit ho vůbec? Kde je vůbec? Tam pořád stojí, že jo? Tak jo, jinakže si asi si vybrat jinou zbraně. Ach jo. Granáty asi nebudou fungovat. Je tam? Že jo, je tam. Ach jo. Teď teda nevím. Prdele. To je hodně věcí, které se můžou pokazit, jak vidím. Tak co použít? Já bych přece jenom použil tohle. Ježíši. Ty vole. To nefungovalo, že ne? Moc ne. Tak ještě jednou. Oh, jo. Rychle. Jsi mrtvej, že jo?
To je drsný. Good. You're having the desired effect, but you have to hurry. Those fools at the Pentagon are getting ready to act. Tak jo. Uložíme to někde. Už nás zbývá jenom jedna věc. To musíme využít. Ne? Shit. Něco slyším. A tady je. Tak jo, teď teda nevím, jestli mám dodělat tohle část. A to je novinka. Tak co? Co vyměníme? Ne. To byla škoda. Tak teď nevím. Ten MK mod možná? Nebo bych to možná? Kolik to zbývá ještě? Zničit sporový systém. No, nevím. Tak jo, poslední čas uděláme příště. Už víme, co děláme.